Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Práce snů, jedině vy si ji můžete vytvořit. Ocitli jste se bez práce? Než začnete znovu hledat, přečtěte si tento článek. Dozvíte se, jak na to. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.